Ty z Mostu pocházíš, dneska ten zápas byl věnovaný Ivanu Hlinkovi, takže bylo to hodně pro tebe specifický utkání. Tak bylo, no, tak jako já jsem ho osobně neznal, takže jako nemůžu nějak nic o něm říct, ale každý ví, že to byl skvělý hokejista. Jak ho třeba tam na severu Čech, konkrétně v Mostě a v Litvínově, lidi vnímají? Tak je to ikona jich, no, tak samozřejmě byl to velký hráč a trenér a prostě ho uctívají, no. Ještě k dnešnímu zápasu ty jsi měl hodně šancí, ale nepadlo to tam, tak co chybělo, kde jsi byl tomu gólu nejblíž podle tebe? Tak asi z toho nájezdu, no, tam jsem na to měl čas a klid a chtěl jsem to dát víc nahoru, jakoby na víko a ta střela se mi moc nepovedla, takže samozřejmě těch šancí jsme měli víc, ale ta naše lajna, prostě my teďka nehráme moc dobře, prostě máme šance, ale prostě góly nejsou, no, takže snad na playoff se to spraví, no. Asi spokojený z těch posledních výkonů, protože se vám dařilo jak proti těm těžším soupeřům i docela góly padaly, tak dneska byť tím výkonem, jaký byl, ale výhra znovu je doma. Výkon se mi líbil, když jsme hráli s Jihlavou. To byl hezký výkon, jinak jako tam se nedá říct, jako že bychom suverénně řekli, jo, dneska jsme hráli skvěle, to určitě ne.